Ahoj, tady Wendy z malého knižního vesmíru. Já vás... Tak pojď. Já vás vítám u prvního videa za tenhle rok. Chystám pro vás takový hodně povídací video, kde bych chtěla říct pár věcí ohledně toho, co se stalo loňský rok, co jsem přečetla, s čím jsem spokojená, s čím nejsem spokojená. Takový trošku nějaký sumář prostě roku 2018. Asi to nebude úplně typický to, co teď jako všichni natáčejí a natáčeli, ale prostě si to udělám po svém, tak jak mi to přijde fajn. Nicméně, dneska to bude další tag do našeho společného projektu s Janou a s Lenkou, do Máš babu. Doufám, že vás tyhle ty videa baví, že je to pro vás třeba nějak jako přínosný, že vám to dává nějaký tipy nejenom na nový třeba booktubery, který se vyplatí pro mě sledovat, ale i na knížky, které se vám tímhle trošičku snažíme doporučit nebo nedoporučit. A dneska to bude teda na téma knihy apokalypsa, nebo knihokalypsa, říkejte si tomu trošičku asi jak chcete. Zase knížky budou tady, buď tady, nebo tady, ještě úplně nevím podle toho, kde jako usoudím, že je na ně víc prostoru, protože se mi je zase nechce vyndávat všechny, že jo, z knihovny, ne všechno tady mám a tohle mi přijde momentálně jako asi i pohodlnější to udělat prostě takhle. Mám tu zase noťas, protože tam mám, že jo, všechny ty otázky, včetně jako svých nastíněných odpovědí, nebo mám tam prostě napsané ty knížky, o kterých budu chtít mluvit, a jdem na to. První, nechci říct, že otázka, protože zrovna v tomhle případě to úplně nejsou otázky, ale spíš tak jako první bod je evakuace. Všichni jsou v pořádku venku, ale můžete se vrátit pro jednu knížku, kterou vezmete a proč? Tak OK, jsou to trošku otázky, ale tak jakoby ten bod je jasný. Já mám spoustu knížek, na kterých mi záleží. Ať už jsou to dárky od kamarádů, kterých si jako neskutečně vážím, ať už jsou to knížky, které mají pro mě osobně nějaký velký smysl, byť jsem si je třeba koupila sama, tak jsem si je koupila právě jako z určitých důvodů. Ale myslím si, že pokud bych jako v ten daný okamžik jako nejednala v nějakém pomatení smyslu a v nějaký panice a prostě jsem jako nevlítla a nečapla první věc, která mi přijde pod ruku, což se klidně v takovémhle případě jako může stát, tak bych se vrátila pro deníky Virginie Woolfové, o kterých jsem na tomhle blogu už mluvila. Myslím si, že jsem o něm mluvila dost na to, abyste všichni pochopili, že je to pro mě důležitá autorka, že jsou pro mě deníky dost důležitý dílo na to, abych je chtěla zachránit. Vím i, proč bych je asi zachraňovala, protože tam nejde jenom o obsah a o to sdělení jako takový, ale i o to, jak to dílo působí na mě, co to pro mě všecko jako znamená, ty slova tam, ty myšlenky, ty úvahy. A je to pro mě knížka, kterou bych za takovýhle okolností rozhodně chtěla mít jakoby při sobě. A je to knížka, který bych se jako nerada vzdávala a který bych se asi jako horko těžko vzdávala, pokud by na to došlo. Druhá otázka, teda dejme tomu. Tohle je knihokalypsa. Mně se to knihokalypsa nelíbí, budu říkat apokalypsa. Vyberte knihu, která vám bude příručkou pro přežití. Já jsem si původně myslela, že tam napíšu jinou knížku, ale ve finále jsem zjistila, že bych vlastně stejný dílo použila ještě pro otázku jinou. A nechtěla jsem se opakovat, takže jsem si pro tenhle bod vybrala Dalekou cestu za domovem, což je knížka, kterou já jsem četla už jako malá holka. Je podle toho i výborný animovaný seriál, který teda momentálně stahuju a na který se těším. A tohle je knížka, která je právě jak pro děti, tak pro dospělí.
A je to právě o hledání jako cesty vlastně za domovem, tak jak se to jmenuje, tak o tom to skutečně je, to o bandě králíků. A je to jako fajn čtení, nejenom tím, že je to jak pro dítě, který to může vnímat jako pohádku, tak i pro dospělého, který už v tom vidí trošičku jako větší smysly, větší hloubky, ale zároveň je z té knížky strašně cítit takový to, že když máte nějaký cíl, tak je dobrý si za ním jako jít i přes nepřízně jako všeho, co se vám během té cesty vlastně jako připlete do života. Je to knížka o statečnosti, o vytrvalosti a taky o tom, že by se jako člověk neměl vzdávat, i když má pocit, že je všecko jako v prdeli a totálně beznadějný. A myslím si, že tohle by mohla být jako skutečně dobrá příručka pro přežití, protože tam si člověk vždycky najde takový to nakopnutí, jak jít dál a jak se jako snažit zachránit sám sebe, když má pocit, že už jako nemůže. Za třetí. Berte, co potřebujete. Co potřebujete, pardon. Vemte si jakoukoliv fanouškovskou věc související s knihou. V tuhle chvíli já jsem se rozhodla pro záložku, kterou jsem dostala od své nejlepší kamarádky. Je to jakoby kovový dvojitý Včko, takový trošku zacvakávací. Já ho mám v krabicích se záložkama, protože já jsem ji měla vystavenou, ale tím, že tady mám kocoura a všechno, tak mi jako permanentně od někud schazovala. Já jsem úplně nechtěla, aby mi ji zničil nebo ztratil, takže jsem ji schovala. Je to věc, kterou já jako nepoužívám a vím, že ji používat nebudu právě v rámci toho, že nechci, aby se jí něco stalo, protože je pro mě prostě důležitá. Vím, kde je, má ještě furt tu dárkovou krabičku, ve který jsem ji dostala, ale momentálně tohle video točím jako dost narychlo, za chvíli musím vypadnout, neměla jsem úplně čas si to všechno jako připravit, takže vám ji sem někam zase vyfotím. A tohle je věc, která je pro mě důležitá, protože, jak říkám, je to dárek od mojí nejlepší kamarádky, tuším, že tenkrát mi ji přivezla z Finska, jestli si to dobře pamatuju. A dostala jsem ji, nevím, k Vánocům, k svátku, nevím. A je to věc, která je pro mě důležitá právě proto, že jsem ji dostala od tohohle člověka. A i v rámci toho, co jako symbolizuje pro mě, a je to jakoby vlastně maličkost, ale pro mě jako cená maličkost. Za čtvrté. Jsou tu zombie, u kterých knížek umíráte touhou si je přečíst. Budu to brát tak, že to budou knížky, které jsem jako ještě nečetla a vím, že teď akutně je prostě potřebuju nutně číst. Určitě je to Nový Murakami, na kterého jsem si myslela, že si udělám čas o svátcích a prostě na to nedošlo. A určitě jsou to Pouta, který vyšly už celkem nedávno a který mám taky doma a který jsem si taky ještě neudělala čas. A určitě je to Vyšlapaná čára, na kterou taky nemám čas, protože jsem prostě permanentně v práci a chodím domů tak vyflusaná, že na nějaký čtení fakt nemám energii. Těch knížek je samozřejmě mnohem víc, patřil by tam teď, co vyšel novej Čak Polanik. Tamhle mám spoustu knížek, které chci opravdu jako začít číst. A vlastně je musím přečíst, protože jsou to recenzáchy, na který se hrozně těším, ale prostě na ně tu energii nemám. Je jich moc, ale pokud bych teď měla zmínit tyhle, aspoň teda nějaký, tak asi to budou tyhle ty tři, protože na ty se fakt jako už třesu a už se těším, až mi to všechno v práci jako opadne a až to bude všecko hotový a udělaný a budu si moc zase jako v klidu číst a budu na to mít čas a sílu a energii. Budu se tomu zase moc plně věnovat, protože jsou to knížky, kterým se chci plně věnovat a dát jim nějakou péči. Za páté, potřebujeme oheň. Které ty tři knížky byste obětovali k založení ohně?
Tato otázka mě baví, protože tam není řečeno, jestli to mají být moje knížky, na kterých mi záleží, anebo jakýkoliv knížky. Takže jsem se rozhodla přistoupit k tomu tak, že jsou to prostě jakýkoliv knížky, které bych obětovala pro spálení. Jsem chtěla říct pro palbu, ale to by nebylo asi úplně ideálka. Potem... takže jsem vybrala stmívání, protože je dost tlustý na to, aby to mělo smysl pálit a zároveň je to taková sračka, že svět by opravdu o nic nepřišel. Bibli, protože je ultra tlustá. Navíc ty stránky jsou tenoučký, takže budou hořet asi fajnově a jako podklad pod ten oheň to bude úplná ideálka. A třetí knížku bych pádla některý ze slovníků Otova, takového toho naučeného slovníku, protože zase má to do stránek, tudíž to má smysl. Jako něco, co má 200 stránek nebo 150 stránek, asi podle mě nemá moc smysl jako pálit, protože něco vybrat něco tlustšího je podle mě mnohem výhodnější. A zároveň jsem 100% přesvědčená o tom, že tenhle ten slovník je rozhodně digitalizovaný a někde uschovaný. Takže v případě, že by se listvo zberkalo a bylo nutné ten slovník obnovit z jakýhokoliv důvodu, tak ta možnost tady je. Což je vlastně stejně tak s tou Biblí. Takže ve finále ani tak by lidi o nic nepřišli, ale mě Bibli zná každý a každý křesťaný má v palici, protože to čtou tisíckrát. Nic proti věřícím lidem, Bibli a křesťanství a tady těm věcem, ale já v tom vychovaná nejsem, mě to jako vlastně nic neříká. Nemám k tomu žádný jako vztah a pokud teda bych se měla rozhodnout pro to něco spálit, tak tohle pálit mi přijde. Ne úplně správný, asi ne úplně morální, ale jako mě by ty knížky asi opravdu líto nebylo. A teď možná vypadám jako barbar, sorry. Za šesté. Všechno to byla pravda. Ve kterém fiktivním světě byste nikdy nemohli přežít? Já v žádném. Kde by byla nějaká apokalypsa, zombíci, příšerky nebo takovýhle věci a kde by jako zásadním způsobem pokulhávala lékařská péče. Pač já bych jako před nikým neutekla. Pač to neudejchám, že jo. Maximálně bych se tak mohla někde schovávat, to by mi asi šlo. A já tu lékařskou péči jako fakt potřebuju, já jsem dost jako slabý článek společnosti, takže si myslím, že já bych jako zařvala velice rychle, pokud bych si jako neosvojila nějaký důmyslný jako způsob schovávání a maskování, nebo by se případně o mě někdo nestaral. Takže pokud to beru, že to budou teda nějaký post-apo světy, kde to má teda nějaký jako zásadní dopady, tak si myslím, že já bych buď byla už dávno mrtvá, pak by mě zlikvidovala ta situace, která by nastala předtím. A nebo bych zařvala velice následně na to. Ale takový je život. Slabý musí ven. Za sedmé. Jediný přeživší. Kterou postavu byste si vybrali za společníka nebo ochránce během apokalypsy pro mě teda, jo? A tady se dostáváme k tomu, kde bych se opakovala, pokud bych tu knížku zmínila v tom druhém bodě, protože já bych za průvodce a společníka chtěla Rolanda z Gileadu, což je hlavní postava Temné věže. A to nejenom z toho důvodu, že jsem do něj pořád ještě už spoustu let platonicky zamilovaná, ale hlavně proto, že on je pistolník, tudíž je to vlastně válečník. A je to správný chlap s dobrýma zásadama, s dobrým srdcem. A je to člověk, na kterýho vím, že bych se mohla 100% spolehnout. Který by mi možná i dal nějaký jako pistolnický výcvik pro přežití, který by se jako postaral, se kterým bychom se jako ve sračkách asi úplně nenechali. A byť i v té knižce se v jednu chvíli nezachoval dobře a obětoval svého společníka, a parťáka v tu chvíli, možná i přítele, tak i přesto, že bych do toho šla, teda s tím rizikem, že by mě jako obětoval, tak i přesto bych ho chtěla jako za společníka, za nějakýho průvodce tím světem a
za někoho, s kým bych jako tady nějakou cestu za lepším světem nebo za nějakým zlepšením mojí jako vlastní situace chtěla jako absolvovat. Všechna literatura je pryč. Z který knihy byste udělali první novou klasiku? Já bych především obnovila tu současnou klasiku. Teda tu literaturu, kterou považujeme my za klasiku. A to z jednoho prostého důvodu. Já totiž nemám pocit, že v dnešní době, až teda na pár zářných výjimek, o kterých bych se asi dalo jako diskutovat, uvažovat a přemýšlet o tom, nemám pocit, že by vyšlo něco skutečně tak extra skvěle zásadního, co by se mohlo stát novou klasikou. Že ano, vychází hodně knížek, hodně dobrých knížek, když vezmu jenom Odeon, tak tam jsou jako opravdický, podle mě jako literární skvosty, ale pořád si úplně nemyslím, že si v tuhle chvíli ta literatura zaslouží nálepku nová klasika. Myslím si, že ty knížky, které vycházely dřív, ať už je to Shakespeare, Nabokov, nebo kdokoliv jiný z těch, o kterých se učí ve školách, který jsou v povinných čerbách k matuře, Čapek třeba, nebo cokoliv jako jinýho, má hodnotu, má jistý morální i kulturní přesah a úplně si nejsem jistá, jestli to, co vychází dneska, by splňovalo na 100% všechny ty kritéria, který by podle mě měla splňovat kniha, kterou považuji za klasiku. Rozumíme si, jak jsem to myslela? Pevně doufám, že jo. A poslední, teda za devátý, založení nového společenství a v tuhle chvíli teda nominujeme 3 další lidi. A já bych ráda nominovala Katku Brynichovou z blogu Moje počteníčko. Chtěla bych nominovat Čárku Trandovou, která už se natočila dost dlouho nic a myslím si, že je to trošičku chyba. A vrchol tohohle videa pro mě osobně, taková jako třešnička, na kterou se opravdu těším a která si myslím, že bude fakt zajímavá, je Jaroslav Irovský alias Arturo Bandini na YouTube. Jestli to říkám správně, doufám, že si to pamatuju správně. Tohle nominuju, byť to není booktuber, ale právě proto, že jsme o tom hodně mluvili. Trochu jsme si z toho dělali srandu, ale každá sranda jednou končí. A na tohle se opravdu těším. Takže lidi, máte babu. Všechny otázky jsou dole v popisku videa. Já doufám, že do tohohle půjdete, že se toho zhostíte nějak jako zajímavě. Na vaše videa se moc těším, samozřejmě kdokoliv další jako může točit dál, když budete chtít, jako tady se hranice fakt nikomu nevymezujou. A my se uvidíme příště u dalšího videa, který bude teda hodně povídací ještě. A pak už snad se zase dostaneme do těch starých mých natáčecích kolejí, tak jak jste byli zvyklí loni. Zatím se mějte hezky, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Klidně dejte vědět, co si myslíte o těch knížkách, o kterých jsem mluvila, protože mě to jako zajímá. Ráda si jako s lidma povídám o knihách. A zase někdy příště u dalšího videa. Zatím ahoj.